Zlomené srdce z nešťastné lásky má Belgičanka Aidy Timmermansová. Ta se totiž před 4 lety zamilovala do 38-letého Chittyho. Jenže Chitty je šimpanz z místní zoologické zahrady. Vedení teď Aidy vyzvalo, aby s ním přerušila veškeré kontakty. Polibky přes sklo, dotyky rukou, rovněž přes sklo, mávání. Tak 4 roky vypadaly až romantické schůzky mezi Aidy a Chittym. Navštěvovala ho pravidelně týden co týden. Milostným schůzkám je ale teď konec. Vedení zoo v Antwerpách poslalo Aidy dopis a požádalo ji, aby se Chittymu vyhýbala. To zvíře mě miluje a já miluji jeho, ale nic jiného mi nezbývá. Proč mi ho berou? Chitty přišel do zoo od soukromých majitelů, kteří ho nezvládali. Nikdy se prý neskamarádil s ostatními šimpanzi. Aidy si ho oblíbila, když do zoo chodila se svým mužem. Mám permanentku do zoo už 4 roky. Chitty mě vždy přijde navštívit, když mě uvidí. Mává rukama a dává polibky přes sklo. Co dělám špatně? Desítky dalších návštěvníků dělají to samé. Odezva je ale menší. Ošetřovatelé ale mají na milostný románek svůj pohled. Podle nich Chittymu Aidy vlastně ubližuje. Zvíře, které je příliš fixované na lidi, je svými vrstevníky méně respektováno. Chceme, aby z Chitty byl opravdový šimpanz. Mimo návštěvní hodiny v zoo musí zvládnout 15 hodin ve své skupině. Chceme mu dát šanci být maximálně šťastný. Aidy přiznává, že od vedení zoo dostala už 4 varování, aby kontakt se šimpanzem omezila. Zoo teď žádá Aidy, aby si udržovala odstup a vyhýbala se očnímu kontaktu. Sledování opic na dálku má ale stále dovolené. Pokud se nepodvolí, zakáže jí vedení parku vstup úplně. Patrik Kaiser, CNN Prima News.